Dlouho jsem chtěl Jordánsko, zemi biblických příběhů, navštívit. V životě by mě ale nenapadlo, že to bude až taková pecka. Čus, vlog číslo 1. Už nemá. Na letišti nás vyzvedl řidič a zároveň průvodce, který se o nás bude starat po celou dobu výletu. Jordánské Hašimovské království je monarchií v čele s populárním králem Abdullahem. Na rozloze 90 000 km čtverečních žije 10 milionů obyvatel, z toho téměř 3 miliony uprchlíků, především z Palestiny. Hlavním městem je Amán, do kterého právě míříme. Platí se jordánským dinárem a domluvíte se bez problémů anglicky. Sympatický děda Jordánec nás veze přes celé město až do hotelu, kde strávíme první den naší výpravy. A víš, co nejlepší, že to může kudíč. A co s načatým dnem? Vyzkoušet tradiční jordánský mansaf a vylézt na střechu hotelu pokochat se pohledem na velkolepé město. Vyjíždíme z Amánu už ráno. Je totiž před náma 250 km dlouhá cesta pouští ze severu až skoro na samý. Vypravujeme se totiž do Petry. Tříhodinová cesta uběhla vcelku rychle a my máme možnost se ubytovat v jednom z nejlepších hotelů v centru. Už při příchodu dostáváme k ochutnání arabskou kávu a fíky od jednoho z manažerů hotelu. Vypadá to, že těch pár dní v takovém hotelu klidně zvládneme. Chvíli chill, vybalit a co dál? Vyrazit na výlet do Malé Petry? Leží 8 km severně od Wadi Musa a dostat se sem dá jedině autem. Zastavujeme na vyhlídce, kde máte skály jako na dlaní. Řidič nám vykládá o historii tohoto místa a veze nás směr Malá Petra. V okolí se nachází ruiny 9000 let staré neolitické vesnice Bejdha a tábory dnešních beduínů. Oproti své slavné sestře je Malá Petra klidné a pohodové místo. Dokonce se tu zatím ani neplatí vstupné.
Jak procházíme kolem skal s vytesanými chrámy, potkáváme místní děti a zvířata a první příbytky. Čest. Akce Black Friday a všudy přítomné stánky s ručně vyráběnýma cetkama je jediná obživa místních, kteří ve skalách stále žijí. Cesta se víc a víc zužuje, až se uzavře uzonkým schodištěm úplně. Kameny pod nohama jsou dost oklouzané a chvílemi se musíme vzepřít rukama do bočních skal, abychom na písečném povrchu neklouzali dolů. Pojďte se dočů. Odměnou je výhled z vrcholku do protějšího údolí. Lezeme vysoko do skal a objevujeme malou Petru ze všech stran. Lidé zde prožívají svůj volný čas jinak než my Středoevropani, což je dáno i podmínkami, v jakých žijí, i celkovým přístupem k životu. Rozmanitost tohoto místa je opravdu nádherná. Místa k přespání se nabízejí sami. Jen vzít si sebou spacák, strávit zde noc pod hvězdama při ohni a cítit se jako v době kamenné. Fasáda vytesaná ze skály, s uvnitř nazdobenou komorou, pravděpodobně sloužila jako chrám. V přízemí se nachází jeskyní obydlí se třemi místnostmi, možná pro ty, kteří byli zodpovědní za obřadní budovu a související rituály. No a tímto je náš první den v Malé Petře u konce. Zítra se totiž vydáváme na místo, kvůli kterému jsme sem přijeli. Místo, které se díky své jedinečnosti a tajemné kráse stalo jedním z nejnavštěvovanějších památek Blízkého východu. Cestovatelem Petrem jsme se tentokrát vypravili do Jordánska, kde se nachází skalní město Petra. Památka je od roku 1985 zařazena na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Dnes je Petra turistickou atrakcí Jordánska. Světoznámé město se v roce 2007 zařadilo mezi 7 nových divů světa. Bez pochyby ikona města se před vámi rozestře po zdolání 2-kilometrové soutěsky sík. První, co při vstupu do města uvidíte, je Al-Kaznech, neboli pokladnice, kde byl podle pověsti ukryt poklad samotného faraona. Klenot starověku. Dokonale ukrytý před zraky nevítaných návštěvníků ve skalách uprostřed pouště.
400 let před Kristem vytesali Nabatejci do růžového pískovce dechberoucí město. Toto archeologické naleziště je mimo jiné zmíněno i v Bibli. Jeho historie je tedy dlouhá a velmi pestrá. Ve městě žilo v roce 62 před naším letopočtem kolem 30 tisíc lidí. Stalo se důležitým obchodním centrem a bylo jim skoro tisíc let, až do doby, kdy zemětřesení zničilo budovy a vodohospodářství. Po roce 1000 byla Petra opuštěna a zcela zapomenuta. Zříceniny zůstaly světu skryté 800 let, až do doby, kdy švýcarský dobrodruh starověké město znovu objevil. Petru můžeme vidět i ve filmu Indiana Jones a mnoha dalších. Každý den sem zavítá okolo 3000 turistů. Narazíte zde na divadlo, které má kapacitu až 8,5 tisíce diváků. V protější skalní stěně jsou vytesány královské hrobky. Do svahu hory al-Amr, která byla nabatejským králům zasvěcena. Až na místě si uvědomíte, co to muselo být za šílenou práci celé toto město vytvořit. My míříme nahoru po Al-Qubta Trail, odkud je krásný výhled na téměř celý areál, kde se dříve rozkládalo království Nabatejců. Zajímavé je to, že barvy kamene se mění podle osvětlení slunce. Můžete zde spatřit paletu barev od ranní růžové až po krvavě rudou večerního západu. Byla by velká škoda omezovat se jen na hlavní prohlídkovou trasu. Jakmile vyrazíte kousek bokem, jste sami a máte možnost se seznámit a povykládat si při šálku dobrého čaje o Petře s místními domorodci, kteří stále žijí ve skalách. Pokračujeme tedy dále. Slunce praží, pot nám stéká po tělech a nikde žádný stín. Ale nevzdáváme se. Projdeme branou hlídanou dvěma autenticky oděnými římskými vojáky a ocitáme se před chrámem, který má téměř tvar čtverce. Je zasvěcen bohu Dusara a je považován za hlavní a nejdůležitější chrám v Petře. Podle místních je prý třeba Petru navštívit a pak teprve v klidu zemřít. Teď nás čeká cesta do monastery, což je asi 2 kilometry do kopce a po 800 schodů až ke klášteru Al-Deir. Přeskakujeme koňské koblihy, procházíme hejny much, přeživujících se na nich a statečně zdoláváme jeden schod za druhým. Nahoru ke klášteru vede výstup lemovaný prodejci všeho možného. Výstup se dá zvládnout za hodinu. Pokud ale nebudete schopni vyjít až nahoru, místní domorodci vás vyvezou oslem za určitý obnos. Jestli to bude jen trochu možné, nedělejte to, chudáci oslíci. Al-Deir je na úplném konci areálu a je snad ještě krásnější než pokladnice.
Tahle budova, 45 metrů vysoká, není klášter, jak se nazývá, ale je to hrobka krále u Bajdách. Výstup na tuhle nádheru za to rozhodně stojí. Je podobný pokladnici, ale svými rozměry ji ještě překonává. Úžasný pohled. Když se vracíme při západu slunce, jsme tu už skoro sami. Je to úplná fantazie procházet mezi vysokými skalami opuštěnou soutěskou a jen si tak sedět a kochat se skalami. Just to enjoy the atmosphere of everything, especially the candlelight. Because the candlelight is just the key of actually this, you could say, night excursion. Either silence, anyways. A co byste neměli v Petře vynechat? Nezapomenutelným zážitkem je nádherně nasvícená noční Petra, doprovázená působivou beduínskou hudbou. Když přejdete 2 kilometry stezkou Sik, u pokladnice Al-Kazneh jsou pak připraveny stovky a tisíce svíček, které tomuto místu dodají neuvěřitelnou atmosféru. Zde je připravený asi 20-minutový program, kdy si poslechnete něco o historii a hlavně zdejší domorodí beduíni vám zahrají svou tradiční hudbu. Petra je v noci ještě magičtější než ve dne. Můžete zde pořídit nádherné noční fotky a odnést si sebou krásné emoce.